číslo 14. Cenu za dopravu umístěte na stále viditelné místo. Spoustu zákazníků obtěžuje hledání ceny za dopravu zboží. Někteří si situaci ulehčí tím, že si něco vloží do košíku a proklikají se do fáze, kde uvidí cenu za dopravu. Abyste svého zákazníka netrápili, umístěte na viditelné místo cenu za dopravu, například ve formě boxu. Nezapomínejte zvýraznit, které formy dopravy jsou zdarma. Pokud máte více dopravních společností, můžete uvést cenové rozmezí nebo cenu od. Zákazníci tento krok ocení. Někteří mohou i na základě viditelné ceny za dopravu provést dokonce objednávku. Protože se jim nechce na jiném e-shopu zjišťovat ceny za dopravu, tak raději objednají u vás.